Dobré ráno, my jsme dneska stávali v 6, Anička už byla vzhůru. Teď jsme se tady chvilku plácali v posteli, rozsvítili jsme si hvězdičky, ty vám ukážeme, jak nám to tady svítí, počkejte. Takhle nám tu svítí hvězdičky. No a za mnou je nějaká kadeřnice asi. Tak co seš? Anička. Anička, řekneš dobré ráno? Dobré ráno. Ona je taková teď úplně jiná zase. Taková uječená trošku. Mám to říkám. Aničko, asi mi copánek nepleť. Já si myslím, že si půjmej hlavu. No, nebo myslíš, že mi zapleteš copánek? Je to bude lepší? Uh-huh. Takže takhle my jsme probuzený čerstvě. Teda já jsem si vzala rukávník, protože jsem pracovala chviličku. Tím, co se Anička koukala na nějaký pohádku. Protože v 6 hodin mě fakt jako z postele úplně dostane. No, ale teď už je 7 a půjdeme dělat co? K snídani. Palačinky. Hezky to řekni. Palačinky. A slíbila jsem palačinky k snídani, ale než se mi teda zaplete copánek. Když jsem naučila Aničku minule a fakt jí to jde. Že ti to jde. Že jo. Si i mamince dělala copánek. Jo. Tak jo, tak zamáváš. Tady dělám palačinky. Vždycky si říkám, že nebudu dělat palačinky, to je mnohem náročnější než lívanečky. No, ale když to bylo přání, jedna už tady odpočívá pod talířem a další se dělá. A jinak recept úplně easy peasy. Mouka, rostlinní mlíko, trošičku oleje a voda. Ne, voda ne, mlíko rostlinní. Rostlinní, no prostě jenom mouka, mlíko. Co já tady kouzlím palačinky, tak Anička si vyndala modelínu. Pořád je to ta modelína, co jsem vyráběla do knížky. Takže už je skoro rok. Jí máme, ani nemáme v ledničce. A podívejte se, pořád je dobrá. Krásně se s ní modeluje, Aničko. Uh-huh. A přinesla si tyhle ty vykrajovátka a tyhle ty lisovátka. A teď ukážeš nám co, motýlka? Uh-huh. Tak. Jako mně se tyhle vykrvátky líbí, že s nich můžete dělat na marcipán, na různý hmoty, na fondán i na modelínu. Tak. Počát! Je, ten je krásný. Tak já jdu na tu palačinku, než se mi připálí. Poslední palačinka se dělá a mně teď přišla dobrá zpráva. Vám tady dám vedle, přečtěte si ji, protože včera jsem se nemohla dovolit paní doktorce, tak jsem si s dovolením napsala SMSku, protože já jsem takový trošku VIP. Jsem VIP zákazník a mám její osobní číslo. A tady to je odpověď, jupi, no a my jdeme jíst. A někdo jste psal, jak to, že palačinky drží i bez vajíčka, prostě drží, vajíčko je placebo. Krásný palačinky máme 4, myslím, nebo 5 vyšlo z té dávky. K tomu tady oříškový krémy a marmelády. Tak jdeme jíst, Aničko. Anička udělala sněhuláka. Ten se na nás tady bude koukat, jak budeme jíst, jo? Mám ho tady takhle na krajíček. Sněhuláku, koukej. Sněhulák s šoutovkou. Teda, já tam teď moc sněhuláka vůbec nevidím, Aničko, ale je to hezké. Ráda si skládat palačinky. Takhle do trouhelníčku, mám tom kafičko, Anička to má normálně zabalený a už ji bude mít skoro snědenou, než já jsem to nám. A s čím to máš? Nutelou. Jo. A ještě podotýkáme, že máme ne takovou tu chemickou nutelu, ale tu výbornou oříškový krém z DM Bio. Zdravíme z ateliéru, máme takovýhle výhled, to je úplně fakt jako bombasticky nádherný. Anička už sedí u Big Shotu, protože potřebujeme tady něco prosekat, potřebujeme křídla andělů a budeme vyrábět andílky. Já jsem vyrábila andílky z dřívek a na ně návod už jsem vám dala před 2 dny, tak vám tady dám jenom odkaz a vy se můžete dívat. Anička se nakonec rozhodla, že chce vyšívat, že jo? Mhm. A chce vyšívat stromeček, tak já ji ho tady nakreslím, pak ho předpícháme a ona si ho pak vyšije. Aničko, pustíš mě k tomu sednout, aby jsem to dobře kreslila? To je Aničky ručička. Ne, počkej, tak já to překreslím. A ty si ho budeš sama vyšívat, ty si to pamatuješ, jak jsme to dělali? Tak jo. A proč ho vyšívat takhle jako i cikcak, jako doprostřed, jako? Umím vyšívat jako cikcak. Dobře, ale já ti to nechám, tak to uděláme tak, já ti ho tady takhle pomalu, udělám ti tam dírky, to bude rychlejší, když to udělám já. A
Pak si půjdeš, a pak si půjdeš ty vedle vyšívat a bude to pro mě překvapení, jo? Co si, jak jsi to vyšila? Co ty na to? Chceš mě překvapit? Tak hele, já si takhle vemu ten stromeček, dám si ho sem. Vemu si šídlo a napíchám ti tam... To překvapení nebude, protože to když dojde zelená. No tak vždycky sem přijdeš, já tě jenom navlíknu. Jo? A ti ho prostě jako na to a už bude úplně na tobě, jak ho vyšiješ, jo? Já se úplně těším, jak to bude. A nějaký čárky by tam nebyly, že bych tam udělala nějaký rovničky nebo něco takového. No to si tam pak můžeš udělat, co chceš. Já jsem myslela, že právě budeš vyšívat takhle jako přes to, víš, takhle? Nějak? Já to nechám na tobě, jo? Jak si to vyšiješ, tak to budeš mít a určitě pak to můžeme i přilepit nějaký třpytky, rolničky, malinký, nebo kuličky, korálky. Co ty na to? Tak jo, tak já ti to prostě jako napíchám. Tak jdem navlíknout jehlu nič a necháváme Aničku, aby to nějak udělala. Aničce nabízela takovouhle melírovanou. Představte si, tu si nevybrala. Bude vyšívat úplně jednobarevnou zelenou, tak já ji to jdu navlíknout do jehly. Uděláme to dvojitě s uzlíkem, aby ti to nevyvlíkalo se, jo? A Anička, co Anička bude vyšívat, tak já se vám pokusím tady ukázat, jakýho andílka jsme vymysleli z lékařských špachtlí. Na to jsme právě dělali tohle, to budou křídla. Tak. Aničko, zvládneš to už úplně sama? Takový rychlej gulášek, mám tady naložený sojový kosky, ještě je překrajuju. Tady dělám cibulku. Jíme oběd, tady mám pomocnici míchací a máme tady už udělanou omáčku, se mi to tady zapařuje a tady se dělá labková patrola. Tak mícháš, Aničko? Ne, já to mám na hodinách, hele. Až tady, Aničko, bude 0,1, tak to bude hotové. Vidíš? Já nevím, co je jedna. Jednička je jenom čárka. Na hodinách. Na hodinách. Tomu říkám žena obou rukou. Krásně nám jsem si vytisl sluníčka. No ne, za sebou no. Máš bombony. No, ty nebudem teď jíst. Jo? Jo. Máme hotovo, tlapková patrola. Je uvařena. Uvařila jsem toho víc, když tak si Anička veme z vajíčka, to má taky ráda. A nemáme dva stejné talířky, protože jede myčka, takže každá jiný. Skoro každá stejně, protože Anička fakt jí vynikajícně. Nám sem krásně sluníčko, my jdeme jíst a podívejte, Anička má víc než já, tak chci vidět, jestli to spapá. No já myslím, že jo. Co myslíš ty? Jo. Tak je tak, dobrou chuť. Dobrou. Dělat linecký trošku jinak, budeme používat tady ty 3D vykrovátka a vlastně budeme ten tisk, to razítko, dělat do kaka. Nebouchej mi do toho. Já linek. Ne, linek, linecký ty. Já dělám lilek. Lilek to není, to linecký. No a pak to budeme vykrajovat. A ještě do toho budeme nějaký otvory, aby pak se to dalo slepit. Takže to vždycky... jako takový ne. No jedna bude bez otisku a druhá s otiskem a pak ještě něco prokrojeného. No to uvidíte, jak nám to půjde. Ale první to musí mít co? Rozválet. Pnu tohle linecký do trouby.
Dilka tady dělá svoje linecký. Tak pracujte dál, paní. Já budu dělat jenom... Jenom tyhle srdíčka? Mm-hmm. No, sám se dělám ještě nějaký vejdu. Já ti pak dám velký plech a vyválím ti ten zbytek těsta, jo? To jede teda, paní. A to jsi to zpívala ještě k tomu. Co jsi to zpívala? Teď vám to řeknu. No. To byl Michal Horák, ty dvě písničky. Jaký? Jo, mě to... Jo, to vlastně nejde, ale... To je... To tak je taky Michal Horák, ale také tohle Michal Horák. Dobře, tak jo, tak vykrajuji a zpívej si Michala Horáka teda. Ze zbytku těstáníčka si udělal sněhuláka, tak jsme udělali 3 kuličky a teď si každou tu kuličku... To je Aničky sněhulák. Obdivuju všechny, kdo nemají myčku. Já sotva jedna myčka domyje, tak už mám plný dřez. Tohle teda je namytí v ruce. Ale i tak, no a koukněte jako bordílek. Ale peče se nám poslední várečka a pak už se půjdeme oblíkat pomaličku na přílet anděla. Naše linecký. Jenom jedna dobrá rada. Když budete pít linecký na slepování a budete chtít mít obě dvě hrany rovný a není to souměrný, tak to jedno vždycky otočte to těsto, abyste měli rovnou stranu na to slepování správně zrcadlově nebo stranově otočený. A třeba u toho koníka to nemáme, ale ono to nějak bude držet tou marmeládou. No některé, většina je na slepení, zbyteček pár jen tak na snědění. A slepíme to asi zítra, dneska už není síla. A dneska ještě se půjdeme podívat, jak přeletí ten anděl, že jo? Mm-hmm. Původně teda byla varianta, že půjdeme obě dvě v andělským, ale nějak nemám sílu nás navlíkat do toho, takže půjdeme normálně, že jo, ano. A taky hodně piju, takže budu hodně čůrat a to jsem hodla slíkat. Jo, to je pravda, slyšeli jste, hodně pije, hodně čůra, ještě tady dojde zbytečky, co bylo z oběda, ona teď doma je studený a chutná jí to, to je dobrý a pije hodně, takže opravdu. Slíkatý z andělskýho se mi nechce, takže půjdeme v civilu. Teď už zase piju. Už zase piješ? No jo, už zase pije. No hodně práce, tak hodně pije, hodně jí. Ona je prostě šikula. Kuličky sněhuláka se nespojily, ale já mám nápad, jak je spojím a jak ho udělám báječního a to bude překvapení pro Aničku. Než půjdeme ven, tak jsme tady teď našli na Pinterestu ozdobičky z korku a já tady korky mám, různý od šampaňskýho. A to plácání, to mě Anička plácá přes zady, kdybyste to jako chtěli slyšet. A my z nich vyrobíme ozdobičky a dárečky. Ale první, to budeme dělat zítra, první potřebujeme nabílit všechny na bílo, kromě jednoho, který bude pejsek. Ten pejsek by mohl být tady z toho, ne? A druhá bude koala. Koala, ale to je potřeba jednoho buldoka udělat. To asi uděláme tady z toho. To bude buldok, toho a necháme. Pak mu dáme jakoby takhle. Ne, mašličku dáme, má menší. No a my jedeme na tří prostě na bílo, napíchneme si to na špejle a budeme natírat. Tak takhle. Schnou, až se třesou. A Anička ještě tady si našla stromeček, který nám dala Janička na výstavě. Takže ho dělá zelený, aby pak zítra mě ještě mohla přidělat nějaký ozdobičky, že jo? Mm-hmm. Tak já jdu dolů, jo? Na chvilku přijdu. Mm-hmm. Už se setmělo. Na Černý věži už je rozsvícený, nebo byly udělaný světýlka na ochozu. To je dneska až. A za hodinku tam sletí anděl a my se na to půjdeme podívat na náměstí. My už jdeme, pořád jsou venku sníh docela dost, ale my to zvládneme. Těšíme se na anděla? Jo. Jo. My už jsme tady, už tam vidět to lano, ze kterého poletí. A je tady mraky lidí tam, kde mají stejný nápad jako my. Jo. No jo, vidíme tam špičku.
jedou naše náměstí březní naživo na tomto pódiu. Tady ty mikrofony jsou připraveny pro Baba Band, tedy pro tři muzikantky, pro tři... Tak kdo se těší na Anděla? Jo, si dá pozor. Poslali za Andělem pozitivní energii. A to bylo hodně. A držte mu palce. Už letí, už poletí. Už si to užívá. Tak, teď to byla rychlost. Vidíš toho Anděla tady? To je ten, co přiletěl. Tomáš, to je hvězdnej prach. Jo, od Anděla. Krása. Co to máš tady v ruce? A kdo ti je dal? Anděl. A líbilo se ti, jak přiletěl? Jo. Jaký to bylo? Bylo to dobrý, ale byl to strašný fičák. Strašný fičák. No jo, tak a tady máš od něj ty třpitky. A kam je budeš házet? Na stromeček. Tak je tam hoď. Ty jo, jak padaj. Kde byl Mikuláš? Jo. Já zkusím rozsvítit. Vidíš to? Jo. Co to je? Byl tady. Teda. Ukaž mi ji nejdřív takhle. Ukaž tady. To je určitě něco. A co tam je napsáno? Anička. Anička. A to je nádherný sněhulák. Tak to bude asi tvoje. Jo. Tak jo, tak to vybalíme. Jupi. Tak jsme tady měli taky Anděla s Mikulášem. A myslíš, že to byl i čert? Jo. Ale my jsme tady nebyli, že jo? Aby jsme se ho nebáli. Mm-hmm. Co Anička má část těstovin od oběda s kečupem a s vajíčkem. Je to dobrý? Mhm. Tak já si jdu ze zbytku těstovin udělat salát. Tady je můj nápad na salát těstovinový. Tak základ budou těstoviny. A protože já jsem vždycky měla ráda těstoviny s tuňákem a mám tady udělanou tu netuňákovou pomazánku, tak ta tam bude taky trošku. Pak tu mám rajčátko, řetkvičky, jednu kyselou okurku, trošku majonézy, kdyby to bylo třeba doředit, a ledový salát. No. A udělám kouzlo a všechno to promíchám dohromady. Tadadá, tak tohle je můj salát. Už jsem ho ochutnávala, je výborný, že jsem si na něj nasypala slunečnicová semínka. A jdu si to sníst. Anička už je v posteli a ještě kouká na pohádku. A to já mám první klidný jídlo dneska. Tady čeká ještě hodně práce, tak si jdu k večeři číst. Tuhle knížku totiž mi neprodlouží v knihovně, tak ji musím rychle dočíst. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.